Jmenuji se Martin Blaškem, pracuji na Fyzikálním ústavu Slezské univerzity v Opavě. Jsem zaměstnaný jako pedagog, jako vědecký pracovník. Ve své pedagogické činnosti se zabývám výukou termodynamiky a statistické fyziky a kinetiky. A ve své vědecké práci se zabýváme s profesorem Stuchlíkem hlavně černými děrami. Na ty černé díry se díváme momentálně z dvou takových zajímavých úhlů pohledu, jak z pohledu, řekněme, vyšších dimenzí, čili představujeme si, že máme nějaké teorie, kde je více časových nebo prostorových dimenzí. A ten druhý zajímavý pohled je, že se díváme na takzvanou termodynamiku černých děr. Se vlastně kloubí taková, můžeme říct, stará klasická teorie s těmi záhadnými teoriemi Alberta Einsteina, které popisují černé díry. Je to velice zajímavé téma v tom smyslu, že na první pohled by se zdálo, že tyto věci nemají nic společného, termodynamika a černé díry, protože jedna teorie se zabývá přenosy tepla a černé díry jsou nějaké dost, řekněme, studené objekty ve vesmíru. Ale ukázalo se, že ty souvislosti tam jsou velice, můžeme říct, hluboké a právě díky tomu nám ukazují, že naše znalosti obecné relativity a tím pádem i řekněme černých děr jsou zatím velice povrchní a že vlastně nechápeme úplně přesně to pozadí. Profesor Stuchlík to vždycky komentuje tak, že o tom mluví, že v té termodynamice černých děr se nám vlastně střetávají tři takové velké teorie. Je to sice teorie gravitace od Alberta Einsteina, potom kvantové teorie a ještě se tam snoubí i informační teorie. Tohle je takový velice zajímavý diagram, konformní diagram se tomu říká. Na tom je zajímavé to, že vlastně světlo se tady pohybuje vždycky pod úhlem 45 stupňů. Takže když jsme třeba v tomhletom té části, tak už nemůžeme ani rychlosti světla se dostat pryč a musíme nevyhnutelně narazit do tadyhleté divné čáry, která představuje singularitu černé děrou. Ale hlavně co zajímavé na tom obrázku je, že je vlastně, je to řešení těch Einsteinových rovnic, které je vlastně to symetrické. A tadyhle máme jak kdyby na bonus nové řešení, které popisuje takzvanou bílou díru, kde to funguje naopak. Když jsme vlastně v té bílé díře, tak jediné, kam můžeme letět, je ven. Jsem členem Marsovské společnosti, nebo anglicky Mars Society, která sídlí v Opavě. A je to vlastně jediná oficiální Mars Society v České republice. Já jsem teda takzvaným řádným členem, to znamená, že nejen chodím na přednášky, ale už jsem i jednu měl. A to je taková, řekněme, nepsaná podmínka, jak se stát řádným členem. A vlastně smysl té Mars Society je v tom, že se tam snažíme nějakým způsobem bavit o cestování ve vesmíru a hlavně o možné cestě na Mars, jakým způsobem to bude mít vliv na naši společnost a podobně. Je to takový, řekněme, zájem, hraničí se spíš s koníčkem, než nějaká, řekněme, pořádná vědecká činnost. Co mně osobně přijde velice fascinující na černých děrách, je právě to, že ačkoliv je to, řekněme, klasické řešení obecné teorie relativity, čili je to prostě výsledek nějakých poměrně jednoduchých rovnic, tak nám to do očí ukazuje, že nerozumíme té podstatě prostoru a času natolik, abychom přesně věděli, co se tam děje. Čili jinými slovy, to studium černých děr nám nabízí v budoucnu velké, řekněme, já tomu většinou říkám, fyzikální poklady. Ačkoliv je to jednoduchý systém, tak jeho studiem můžeme získat velké množství znalostí, které pak můžeme použít dalšímu výzkumu anebo i v nějaké praktické části. Momentálně víme akorát o pár věcech, které by se prakticky daly využít, a sice stavění elektráren, či zdrojů nějakých energií, či kosmických lodí poháněných právě černými děrami. Právě díky tomu, že víme, že nerozumíme černým děrám dobře a té fyzice, tak je jasné, že těch důsledků, těch zajímavých věcí, co tam je, na nás čeká nepřeberné množství.